Kolik ti o tam teď pojede pásů? Mědi? To nevím, typoval bych to tam tak, no, tak na 3. Sorry. To je 6 beden, no. Ideálně. Tak už tam můžete posílat, už jsem to propojil. První pás. Takže si těží ten kámen. Kdy? Jde nahoře. Tohle ty zelené jsou úplně mrtvé. Jo, jich by ocel. To máš s tím pásem, jo, takhle. No ty jsi to tady začal, tak jsem jenom pokračoval. Jo, já jsem to chtěl spíš teda pojit nějak. Ha? Tady je něco špatně. Kde? Jo, takhle, vy tady vlastně vymýšlíte s těma podzemákama, soráč, tak teď jsem ti zboural sloupy. Tak, už jsem připravený na to tam okolejovat. Co okolejujem? Nic neokolejujem. Nebo ne? Já už jsem to, my jsme to natáhli pásma. No, mi dá. Tak nic. Akorát potřebujeme další pásy, no. Jedním. No, tak. A třeba takhle. Tak už ty koleje mám. Co budou hodit. Přesně. Ty pásy červený, to je peklo. Ty prostě nejsou nikde. Nejsou nikde a všichni s nima staví, veď? Přesně, ty. Co to mohlo stát? Chyba v Matrixu. Tak, tady se těží parádně. Někdo už koup elektřinu. Jo, jo, já to tady trošičku předělávám, protože... Tady někdo stavěl ty těžičky na tu měď jakoby úsporně strašně. No, úsporně. Ale zase to těží rychlejš. No ne, těží to právě rychlejš. Když tam máš málo těch těžiček přesně jenom na to políčko, tak to těží. Jo, takhle, tak to v tom případě... Tak nebo... máš o dva třeba, nebo o tři míň toho, víš? No. Mízí, no a teď si konečně ubalím. Došli. Co, pásy? Jsou čtyři coupy. Moment, to, co jsme tady vytvořili, je docela hezký, ale vytvoř mi prosím tě samotku ještě jeden čtyřkovej tady vedle toho, takovejhle ten balancer. No, já mám právě celou knihu balanceru, ale mi se to nechce načíst. Rozumím ti, to je jedno. Stará verzeč. Kolik máme vstupů? No právě, že budeme mít 8 vstupů, bychom mohli. Tak to tu nenapojujte do toho. 8,
No, když dáme dva osmičkový a z něj vyvedeme čtyři coupy, tak to bude v pohodě. Jo. No právě já mám balancer 8 na 4 už udělaný, ale my si to nechce načíst. Kochu, prostě budeš muset mi to vzpomínat. Že ve frontě na přesun. Tak vzpomínej. To je stará verze, to bude stará verze. Ne, všechny to vypadá nějak. Blueprinty jsem musel to přehodit, ale proč mi to píše pořád ve frontě na přesun? Kde je? Kdo to dělá? Nebo vůbec nevím. Který se konvertuje jako první, víš co? To, o tohle jde. Přesně tak, mám zase mý problém, nemůžu nic na... Já to vůbec taky stejně. No tak já mám jenom dvě knihy, takže já jsem v pohodě. No, já toho mám hodně. Tady pět lidí, tyjo, tady masakruje mě, to je hustý. No a teď ze čtyř, z osmi na čtyři bych to udělal tady někde. To můžeš hned zatím tady balancerem, ne? Takovýmhle podobným, víš, ale taky udělám. Ne, tak koukej. Můžeš úplně jednoduše. Jo, jasně, už to vidím. Prostě z každého splitru výst jenom jeden kabel, ne? A neřešit. To je pravda. Pak to teoreticky můžeš ještě jednou vybalancovat. To bych udělal. No, to jednou čtyřkou, no ještě. No, tak dejte ještě jednou čtyřku. Ale ne. Počkej, no to budeme tady někde. Uděláš? Tam se to asi nevejde. Musíš kousek dál. Ještě kousek dál. A tak tady začneme, dobrá. Být takhle, myslím, malo. Počkej. Myslím. Ne, tady nemá být tenhle ten totiž. Máš tam ten. No. Má tam být. Jak to? Ne, máte to. Protože on musí ještě mixovat. Co děláš? Jasně, jo, ty ještě takhle, už to chápu. Ne, stačí, když je... Proč jste mi to smazali? Počkej. Nic nemažu. Ne, salám, nebo... Tady. Ne, já koukám. Jo, počkej, no, právě, on to má být ještě jeden ten splitter. Jo, ten, je to blbý, já mám blbý blueprint do prčic. To máš ne, pravdu. To nevadí. Jak je tady, to nevadí. Jo? Nevadí. Tam potřeba. Jo, tak ale to... já si to... změním ten blueprint. Ono je jedno, jestli ho dáš na začátek nebo na konec, jak je to tady dole. Jo, ale máš pravdu. Plný pás prozatím. Já myslím, že víc než prozatím. Jo, jako jak vidím, jak je to plný všude, dlouhý. A jo, to pojde. Takže musíš kontrolovat. Jo, tím jsou připojený koleje. Jo, tady jsou koleje. Další mění. Nice. Čiž by mohly slévárny snad stíhat trošku. Teda, bejt zaměstnaný všechny. Se svezem po pásek pěkně. No jo, já běhám po trávě, blbeček. To taky pomůže, nebo to. Tak, tamhle jsou žlutý, tak tam to jde trošku pomalejš. Ještě tady půjdou přidat tři kousky. Kde jsou žlutý? Tady byl žlutý. Jeden. Ten to celý úplně normálně to zabrzdil, to je úplně hustý. Jeden blbej žlutý, tyva, to zabrzdil úplně takovým způsobem, že to nedoteklo prostě. A no, tak se mi to líbí, všude plno. Tady jsme nějaký podezřelý. Tady máte ještě no. Máte ještě někdo 3 PC? Jo, tady jsou žlutý ty, splitry pořád. A, no ale ty jsou... Na to uhlí to nevadí. Na to uhlí. Jo, hoši, jo. Tady byl jeden žlutý pás, no. A zase to celý brzdil. No, jasně.
No, to je vždycky takže hotovo. Doufám, že jste ho vyhodili, úplně zničili, vymazali z planety. Já jsem ho chtěl rozstřílet, ale já bych trefil zase saláma, to je never ending story. Tam je hrozná. Už, teď teprve. Jo, ale teď... už to jde poznat, že se to krásně zaplnilo. Už to začíná, no. Jak to nabíhá, no. Třeba chvíli čas. No i tak to jde poznat, jakože tady dál už taky řídne. Řídne, ale to bude dobrý. Raketové silo se koukám vyzkoumává, dobrá práce. Co má dál, no, ale... Neuděláme naspoň nějaký... No, nemá smysl dělat modrý pásy. Ne, modrý pásy to nemá smysl. Hlavně teďka bych asi nastakoval do BDM ocel, ne? Na ty struktury. No. Ta je na struktur? 1000 oceli. Kolik? Nejsem si jistý s tou oceli, ale... Myslím, že tam je 1000 oceli. Jo, 1000 oceli, 1000 betonu, 100 trubek, 200 procesorů a 200 elektrických motorů. To už mám hotové. To je na raketu? Odložené. To už ne. To je na raketové silo. To už mám odložené, teďka myslím přímo na výrobu té struktury. Aha. Těch 100 částí jako toho, z toho, té rakety. Jo, tak je tam odlehčená struktura, raketové palivo a řídící jednotky. Třeba jich 100 kusů krát, nebo 1000 kusů krát 10, takže 10 000 celé, ne? Nic na platu. Jo. Potřebuješ 100, ale můžeš, když tam dáš moduly productivity, tak si ulehčíš hodně. Máme na to 2 hodiny, tak musím to ani nebudem ulehčovat, ne? Hele, kdo se nám to joinuje do hry? Bulisek. Myslím, že to pomůže, protože už jsme tady... Tady někdo zrušil zelený obvody ze dvou pásů na jeden. Já jsem to byl. To je úmyslně? Nemám to zase rozdělit? Ne, nech to tak, nech to tak. Okej. Okay. Já se ptám pro jistotu. Stejně mám málo. Ty zelené pásy to stačí a tam to jde z toho druhého splitru, to jde tam nahoře. Takže tam nemění třeba to dávat. Mhm. Tady ten jeden pás stačí zasobovat celou tu lajnu. Co podíváš, tak ten konec je plný. Dobře, já jdu teda dělat tuhé palivo. Jo. Ty krás. Mám tu na raketové silo a na satelit mám věci, jo, takže to není třeba řešit. Jenom čistě na ty části rakety třeba. Jo, to už jsem viděl, no, že tam je odložené v bedně někde. Jo, to umíte, no. Takže. 3, 4. Kolik je toho potřeba? Kolik je potřeba těch struktur a tak? To je 100% a na každou potřebuješ 10, že jo? Jo. No. A na každou jednu strukturu potřebuješ 10 oceli a 5 nitů. A potřebuješ těch struktur 1000. Na to, aby si dal celou všechny struktury, co potřebuješ do rakety, potřebuješ 1000 struktur, že jo? Jo. Tak. Takže potřebuješ... A plus 10... ještě na satelit 100. To už je připravený. To už má... To už neřeš. To už je hotový, to už je připravený. Takže potřebujeme 10 000 oceli, 5 000 mědi a 5 000 plastu. Mám 360 plastu. Uděláme to někde... Někde... Tady. Já vám to plentnu na mapu. A tady uděláme silu. Plentni to. To je hezký slovo. Tak. Tady. Takže to tam uděláme, takže kdo můžete, tak začneme tam jakoby nosit věci. Aby jsme je tam měli... Tahat ty pásy na druhou stranu? To nebudeme tahat pásama, to naházíme do bedny, ne? No tak ty pásy na té druhé straně takhle vytažený až úplně. Tak myslíš, jako táhnout to tam? Tak počkej, ne, asi Krutor... Kuntor má pravdu. Hele, uděláme to vlevo. Nebo kdo to říkal? Já ne. Kdo mi to říkal? No, Deznek ti to říkal. Jo. Tak to uděláme tady vlevo. Tam jak jsou pásy, no. Tady. No co to budeš přenášet tam a zpátky? Máš pravdu. Tam skoro všechno přijede, no.
Přesně. Tak jo, tak to hodíme tam. Ahoj, slyšíte mě? Jo, slyšíme tě. Velice dobře. Jdeš pozdě. Jde se přiživit jenom. Jde pozdě. Polovinu času toho serveru, takže 6 hodin. Nevím, jestli to stíhá. Ale aspoň se podívám. Přesně. Já tady vidím, že hra jede 5 hodin, 20 minut. Pokud chceš achievement, tak musí být minimálně půlku hrací doby. Jo? Jo. Tak to nevím ani. Od nějaké verze 34, 35, tak nějak? Nejsem si jistý, ale já na achievementy moc nejedu totiž. No tady tahle ta hra se dělá jenom kvůli toho achievementu. No tak to je jasný jako. A já to dělám teda kvůli tomu, že si chci zahrát. Jedině potom, že by si to uložilo, splnil si aspoň do 15. Ale musel bych strávit dalších 6 hodin potom, než vypustí to raketu ještě. No, tak jo. Jdeme na to, pánové. Trubky někde vyrábíme? Určitě. Trubky určitě, jo, jsou tam někde. Tak kde je to stýl? Kolik se vyjde do jedné bedny stýlu? 4,7, ne? 4,7. Ono se stakuje tak samo jako všechno ostatní, no. Takže 4,7. To je luxus. Přijít prostě, vybrat si všechny truhly a jít do prdela. Logout. Tak. Kolik jsme říkali, že budeme potřebovat 5. toho plastu? 5000 mědí. Kde máš ty bedny? Úplně na konci pásu. Mluví mi to. Ok, bo já mám ještě u sebe nějaké blbosti, víš. Tak tam mě bude asi... Zelený, ty to berou po dvou? No, ty to berou po víc, po mnohem víc. Teďkon to... My nemáme vyskoumaný výzkum, ale berou to po dvou, ano. Když bychom měli výzkum, jak to budou brát po bůh ví kolika. Tam je po třech, po čtyřech... Po deseti, víte, na konci. Pěti... A je maximálka je 10, myslím, no. 10 nebo 12. 12, spíš. 12, že? 12. 12, no. To už je potom, jo. Ten poslední, myslím, dává plus 2 ještě. Normálně jo, dává plus tam je plus 1 k zásobníkovému a 2 k normálnímu, no. To silo ještě nemůžeme vyrobit, co? To je pěkně. Ještě chvilku. Může někdo udělat? Hele, to je dobrý nápad. No, já bych řekl, že ještě 2 chvilky. Ještě hodně chvilek. No, právě. Potřebujeme ty červené. Tam jako by bylo dobré teďka přidělat buď k výrobu, anebo přidělat laboratoře. Ne, potřebujeme červený mikročipy, když budou červený mikročipy, tak mi pojedou... My nemáme tak. Žlutý! Co nemáme žlutýho? Žlutý balíčky nejsou. No jasně, teď ti to říkám, že potřebuji červený mikročipy a pak budou žlutý balíčky. Proto to stojí. To na to mědi stále. Mine god. Já jdu dělat ještě další ložisko mědi. Ještě budem stále není pořád. Ten pás už to nezvládne. Výzkum jak ty lavičky. No ale spíš problém s tím, že nestíháme to palovat než to. Máme málo těžby. Teda toho odslejváren asi. Přesně. Na měď. Takže. Ano, jde o to, že prostě i ty 4 pruhy jsou málo. Udělám další 2 pod to. Taky koukám, no, že ty 4 jsou. A tak to není to. Teďka už není nutné přidělávat další, jenom... By taky by zasloužili naplnit trošku ještě víc. Já bych to udělal takhle. Takže... Třeba ještě nějaký 2 řady pod to, jako. No, to jsem přesně myslel. Tady. Uši. A nápad. Ajajaj. Naštěte mě. Teď už je tady měti dost na tom levém, ale nestíhají kolečka, tak tam naházíme moduly rychlosti. A bude docházet železo. Takže
Mám se připravit na energetický boost, jo? Lehce. Do prdele. Kolečka. Kolečko. Je tam naše soustava dimenzovaná na takový boost? Máme ISO zvládne všechno. Jedem na 70, tak to je dobrý ještě. Jako 70%? No, energie, spotřeba 70. Dva. No, já ti za chvilku připojím další výrobnu na tuhé palivo. To skočí, no. Takže tam můžeš zase počítat s nějakým nárůstem. Jasný, boostím to nebude. Šikovnej, tyjo, já mám rád takový lidi, na který je spoleh. Jak to jde, pánové? No, relativně. Jako není to tragédie, ale... Není to žádný zázrak. Máme toho tuhýho paliva. A tuhé palivo už se začíná dělat. Myslím, že máš tak ještě hodinu čas, než začne používat, než si vyzkoumá ten výzkum. No, ale tak můžeme udělat zatím zásobu, že jo? To máš. No a potom to jenom velice rychle potom rozjet. Přesně. Takže je dosažen limit hráčů? Ty jsi to nastavil pro 10 lidí. No, tak maximálně to můžu znova ukončit a spustit a tam třeba 20. Ale to bych nedělal. No počkej, i když já jsem byl, jak já jsem se připojoval, tak už tam byl limit 10 hráčů. No to ještě tam 11. No, já jsem přes limit už. Aha. Je, nazdáš, že jsi probudil. Probudil, no. Tak teďka už to řešit nebudu. Nevadí. Kdo by čekal, že se tam nevejde 11, když jste měli hrát 4? No. To je pravda, no. No. Relativní, no. Ale je to docela velký šby. Už mi to leze dobře do FPS, když mi spalo na 30. Může to vidět. Já mám pořád 70. Za grafiky, já mám pořád 60. Já taky mám. Já mám taky 60. Ale prosím tě, Michal má nějaký problém. Já mám 25. Ale nikde nemá zapnutý žádný counter, že? Protože mají Rivo TNT 2. Chlapci, ale vy jedete všichni přeze mě, víte o tom, že? Ale přes tebe jenom jako ten jenom. Jo, do tebe nám chodí jenom to, co udělají hráči. Zbytek už si počítáme sami. Tyhle, to budeme potřebovat toho jako blázen ještě, tyhle, na to koukám. 10 řídících jednotek. Vlastně jediná informace, která přichází od hráčů, je, že někdo položil pás. No. My položíme pás, ty dostaneš informaci o položení pásu a rozešleš ji ostatním. A už to mám na 50, 60, dobrý. Potřebujeme ty červený mikročipy, kurně fix. Zelený, obvody. Ale a napojíme tu měď někam do kuky, anebo na začátek? Já bych to vzal tou škvírou nalevo, vedle toho výzkumu. Nějak to tam poslat a mergenout do toho, no. Kolem toho červenýho teda, jo? A nebo no, tady. A červeným to bude ještě lepší, ale. Tady, tudy. Tam to se někdo překopává. A ne. Přiznaj se, my to stejně vidíme. Žádná informace o pokládání pásu ti nepřišla. Jo, tady, jo, já spojení na zelený. Takže teda za těma zelenýma to připojíme, měď. To možná to stačí takhle. To nebylo na tebe, pokračuj. No to je totiž na konci všude tam je, to železo, že? Takže bych měj... připojil tu na někde.
Takem jedno prostě nějak do toho hlavního basu, aby tam... Já myslím, že tam bude trošku jiný problém u těch zelených. Tam jsou ty dlhoruké prekladače a ty to nestíhají vykladať totiž to. Taky možnost. Že by to mohl být ten problém. Má pravdu, je to ten problém. Žádný problém už není. Zkusím se na to podívat. Dejte tam ještě jeden dlouhej, to by mohl stihnout. Alebo to vyřešit s podzemnými pásmi na střídačku. Ty rozdělovače. Budou položit. To mám, hoši, ty. Protože máš ještě vůli u těch podzemních pásů. Tak můžeš udělat rozdělovač mezi těma podzemníma pásama. Tam to pořešeme. No, nechám vás tak. Já mám tady teď na starosti nic jiného. To fičí, nic. Už to fičí. Už jsou tam dva červené na každém, takže už to fičí, jak má. Svět. Sedmset. Osmset. Tak, teď jsem vysál 800 mikročipů modrých. Ty jsi savec. Jseš úl... Chulášku, chlapce. Jsem taky savec. Tak. Dáme to na 1000. Tak, když jste se ptali, kam zmizelo těch 1000 červených pásů, tak... Cože, někde bylo 1000 červených pásů, jo? Ne, jenom 5 kilo. Já jich mám vždy přes 500 u sebe. To je bordel. Tolik jsem jich v životě neviděl. Tak já teďka nevím, co stavět. Tak, co dál je tam potřeba na tu raketu hloupou? 1 000 000 tuhýho paliva, no tak to chápu. Tady tu už je připravený. Modul rychlosti, to bude dobrý peklíčko. Dobře. Jakmile uděláme výzkum, tak zastavím výrobu žlutých na modul rychlosti a modul rychlosti převedu nahoru. Budeme potřebovat 1000 modulů rychlosti jedničkových. Můžete mi jít někdo naproti od železa, tady kde jsem, s červeným, teda se zelenýma čipama. Potřebuji teďka zelený čipy. Angela, co máš? Co? Máš zelený čipy? Já mám jenom 154. No, to mi stačí. Dík. Okay. Potřebuji ještě překladače.
se mi nějak ne... No a co nám nějak zjídne? To víš, stahují 5 000, 10 000. Aby byla připravena. Krása. Tak si to... Ta slevací část je úplně impozantní. Hele, ta slevací část je železo ocel. Jo. To je na ní tak skvělýho. Je velká. Já jsem to myslel, že je velká. Koukám, někdo ukončil natvrdo jeden průh zelených mikročipů. To byl já. Takže ten pás je splnej. Kolo spotřeba je to, potřebuji na ty červený. No a já potřebuji ty modrý, ale kamaráde. No jo, ty vyrábíš separo. Počkáš. Já nepočkám. Já je potřebuji na výzkum. Já potřebuji věci. No, výzkum je teďka nejdůležitější, jako ať se můžeme zase vyrábět. Když nemáš červený, neuděláš modrý, tak jak chceš, mi to je jedno. Regi, přineseš nějaký podavače, prosím tě, teda podavače, pásy, přineseš červený pásy a sejdeme se u výzkumu. Stůj. Máš? Ale vidím, že trošku řídne plast, že? Jo, nemusíte to pomít. Děkuji. Tak to já půjdu ještě přidělat plast. Zvedneme ten výzkum, protože očividně už to stojí ve frontě. Ten ti busnul ty modré, jo, teda. Směrem dolů, jo? Já mám blueprint. Mhm. Ale stejně zase řešíme stejný problém, není měď. Přivádím už novou várku mědi. Mám je u sebe. Boost měďovej, a co jsem to teď chtěl? Mně něco chybí. Já už vím sloupy. Elektřina. No teďka aktuálně potřebujeme výrobnu nám jeď, jako slevárnu. No teď to dělám druhou. To už je tam připravená, to už je... No pohled. To je připravená, už jenom mi chybí elektřinu jí dát. Nemůžete vyrobit někdo poslední tři? Už mi pásek jede. Co tři? No ty ne, tady kluci. Regar nebo Kuntor. A co potřebuješ? Potřebuji poslední tři laborky. Nemám obvody. A. Taky ne. Vyrábám. Nice. Tak já ruším teda. Salom, kde máš ty měď teda? Kde ji budeš brávat? Co? Kde ty měď máš? Tady se vede. Tady. No, tady. Tohle udělal. Nevím, to kdo tady. Nějaký kamarád tady přidal novou infuzi mědi. A já už ji začínám slívat, jenom mi chybí tam zapojit elektřinu. Už to dávat na tři? No, dal jsem tři slévárny, no. Pěkný, velice pěkný. No, jadu ještě přidělat plasty. Bych to zatím nepřipojoval, připojil bych to někde o kousek dál. Nebo myslíš, že to zvládneme tady někde? Tady moc místa právě není nějak. No tak právě... To již nepotáhnem? Jednu dát úplně na druhou stranu a druhou doprostřed na ty dvě, když tak. Jo. Já to by šlo protlačit na druhou stranu. Přesně. Aby se to úplně nebylo. Tak. Zleva na mě ti běží. Vybalancujte si to tam, jak se vám chce, no. Takže možná bych tomu přivedl ještě další rudu. Kdybyste náhodou nevěděli, jak mě najít, tak zde je můj Facebook, můj Twitch, YouTube jasný a dvě videjka, na která je nutno se podívat. Mějte se krásně, uvidíme se příště.